Ahoj, děti! Vítám vás v Matýskově Matematice již ve druhém díle, který má podtitul Počítání do deseti, aktualizované vydání 2018. Začneme úvodní stránkou, kde nám Matýsek, který představuje nějaké číslo. Víte, co to je za číslo? Hm. Je to číslo 6. Takže úvodní stránka je nadepsaná 6 prázdný kruh. A začneme prvním cvičením. Čím? Ano, přečteme si nejdříve zadání. Tak si ho přečtěte. Chviličku počkám. Jednoduché. Říkej a počítej. Tak nám myšlenková mapa, kde máme uprostřed číslo 6, představuje šest z různých úhlů pohledu. Takže když se podíváme na ruce a máme pět prstů, 1, dva, 3, čtyři, pět, otevřenou dlaň na jedné ruce a na druhé pouze ukazujeme palec, tak to je pět a jedna rovná se šest, takže tady ukazujeme šest prstů. Podíváme se dál. Tady je pěteček, to je vlastně stejné jako s těmi na těch rukou a tady máme jednu tečku, takže dohromady na té dominové kartě je také šest teček. Hodiny. Velká ručička ukazuje nahoru a malá ručička dolů, takže když ukazuje velká nahoru, tak to je celá hodina a malá nám ukazuje přesně kolik je hodin. Na těchto hodinách je šest hodin. Dívám se na číselnou osu, kde je vyznačeno číslo 6, takže tady předchází i 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 a je tady také 1, 2, 3, 4, 5, 6 krychliček. Díváme se do měšce: 1, 2, 3, 4, 5, 6 korun. No a jsou tady ještě jedny hodiny, ty jsou digitální. 0, 6, tady je taková dvojtečka, 0, 0 takže i tyto hodiny, Ukazují přesně 6 hodin. Takže jsme si za pomocí této myšlenkové mapy představili číslo 6.